Strana 42, cvičení 3, přečteme si zadání, vypočítejte, co budeme počítat. Aha, budeme dopočítávat, které číslo vydělíme 7, abychom dostali výsledek 5 se zbytkem 2. Na začátek si vezmu číselnou osu. Takže, jak si pomůžeme? Jo, k dělení mi pomůže násobení, a to tak, že zezadu to vynásobíme. 5 krát 7 a ještě k tomu musíme přidat ten zbytek. Tak, 5 krát 7, 1, 2, 3, 4, 5 krát 7 rovná se 35 a ještě 2 k tomu rovná se 37. Tak, další příklad, jak to vypočítáme. 7 krát 7 plus 4. 7 krát 7 rovná se 49 plus 4 rovná se 53. A ještě další příklad. 2 krát 7 plus 2. 2 krát 7 rovná se 14 plus 2 rovná se 16. Tak, to byly příklady, kde jsem si pomáhal osou. Teďka už to zkusíme v hlavě. 9 krát 7 rovná se 63 plus 6 rovná se 69. Velký zbytek. 1 krát 7 rovná se 7 plus 1 rovná se 8. 8 krát 7 rovná se 56 plus 3 rovná se 59. Tak a teď vy sami. Vynásobíme a přidáme zbytek. Rovná se 47. Vynásobíme, přidáme zbytek. Rovná se 20. 7. Tak. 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 Rovná se 32. Opět jistota je jistota. Máme to tady potvrzeno. Výborně. Takže násobení 7 a dělení se zbytkem 7 jsme zvládli tady v těch příkladech, tak já si myslím, že tohle bychom mohli uzavřít, že to umíme.